Tak lidi, někteří z vás mě určitě znají, ale ti z vás, kteří mě neznají, tak to řeknu, no zkráceně. Mám rád WWE, DC Comics, všechno kolem DC Comics, starý animáče, což je Bugs Bunny, Scooby-Doo, Tom a Jerry, Garfield, prostě takovýhle ty věcičky. A ještě něco, mám malý problém se zadrháváním, takže doufám, že budete mít se mnou to trpělivost. Ale musím říct, že od té doby, co dělám tyhle ty videa na YouTube, tak jsem se trošičku zlepšil v té mluvě, tak doufám, že se to bude ještě čím dál víc zlepšovat. No a na úvod si povíme pár informací. No tohle je spíš takový asi zhruba první blok, no bych tomu tak řekl. Tak jako první věc, co budeme dělat na této stránce, no spíš teď nebudeme, tak to jsou reakce na DC seriály. Je to jedna z věcí, kvůli které jsem měl problémy na mém starém channelu, takže reakci budu dělat jenom tehdy, pokud v těch dílech bude něco hodně speciálního. Třeba v tom čtvrtém dílu, ne, v pátém dílu čtvrté řady seriálu Arrow, tak tam se objeví Konstantin, takže na ten díl udělám tu reakci, což je zhruba za 2 týdny. Jo, tady se jenom podívám, kolikátýho to bude. Jo, čtvrtýho. No, takže v ten den se můžete těšit na tu reakci prostě, no. A jinak zbytek nebudu dělat reakce, abych zase neměl ty problémy. Další bod, shrnutí Raw a SmackDownu. To budu pořád dělat, i kdyby mě měli bloknout, protože to lidi zajímá, shrnutí Raw a SmackDownu. Bez debat, budu dělat pořád. Tak, další věc. Žádný WWE Attack Life, bohužel musíme úplně zrušit, úplně. Ale co se týče těch Attack Lifeů na DC Comics a klasické animáče, tak jednou za čas bych je mohl udělat, ale s mírou. Tak, další bod, rozbory DC Comics témat. Ty budou mnohem jakoby častěji, takže se můžete těšit. Následně že můj žebříček top 10. Ten bude taky častěji, ale podle toho, jestli budu mít čas, jo, protože mám školu, mám práci, takže to je bohužel na prvním místě, takže doufám, že budete mít trpělivost. A top 10 bude zahrnout DC Comics a WWE. Na tom starém černu jsem udělal top 10 oblíbených DC postav a jo, a oblíbených aktuálních komiksů. A ještě jsem udělal top 10 oblíbených WWE Superstar, jo. Jo. Pak jsem dostal nápad na další, jakoby, téma. No spíš mi ho dal jeden fanoušek na DCComics.cz.sk na Facebooku a to je historie jednotlivých DC postav. Takže to budu mít taky v plánu, že budu dělat videa na jednotlivé DC postavy a na jejich právě že historii a počátek. Ale ještě nevím, kdy to jakoby přesně bude, protože teď to budu mít hodně, protože příští týden vychází hra WWE 2K16 a já plánuju každý den vydat asi 3 let's playe, takže asi tak. A poslední a na závěr let's playe. Na tom svým starým channel jsem dělal víc těch let's play a teď malá otázka pro vás. Měl bych udělat znovu let's play na hru Batman Arkham Knight, ale myslím to tak, že bych ho udělal podrobnější, že bych tam zahrnul i ty vedlejší mise. Takže by se ten let's play protáhl, teď přemýšlím. Na tom starém channelu bylo zhruba asi 13 videí z té hlavní kampaně, takže by se to protáhlo zhruba na 50 asi videí, kdybych tam zahrnul i ty vedlejší mise. Ještě plus i DLC mise. Takže je to na vás. Mám udělat ten let's play znovu, anebo ne? Napište mi to dolů pod tohleto video. Ještě něco? No, přemýšlím, jestli bych neměl udělat znovu i let's play na DC Universe Online, ale to je na vás. Napište mi to dolů pod tohleto video. A ještě asi i na Injustice a Mortal Kombat X možná bych znovu udělal let's play, protože když už vím, o co se jedná, ne?
Ale hlavně, a teď si vemu do prády tu hru WWE 2K16, která vyjde teď v pátek, no. No, to bude asi tak všechno, no. Z toho prvního videa, no, ještě přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněl. Jo, všechno mám, jo, dobrý, no. Jaká hra? Ne. No. To by asi tak všechno. Jo, no, a ještě dneska noci, jak už jsem řekl, plánuju udělat reakce na některé zápasy z Hell in a Cell. Na 100% bude reakce na zápas Hell in a Cell match Roman Reigns versus Bray Wyatt, pak Hell in a Cell match Brock Lesnar versus Undertaker, pak ten challenge United States Championship a asi ještě i WWE World Heavyweight Championship, jo. A to bylo asi tak možná všechno, jako z té reakce na dnešní Hell in a Cell. Jo, a dneska se ještě můžete těšit na unboxing dvou komiksů, které jsem včera dostal. A ještě i předpovědi na dnešní Hell in a Cell. Tak, a co zítra? Zítra, pokud budete mít zájem a napište mi to dolů pod toto video, tak bych udělal jeden nebo dva let's play na Batman Arkham Knight. Jo, a ještě něco. Ty let's play budou mít zhruba od 30 až do 50 minut. Protože čím kratší let's play, tím víc dílů. To je moje pravidlo. Tak, to už bude asi tak pro dnešek všechno. Doufám, že se vám ten kanál bude líbit a doufám, že starý fanoušci mě to neopustí. Jo. Tak. Lajkujte, jako vždycky, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně DC Comics, WWE, nebo i klasických animáčů, sdílejte videa, aby to vidělo co nejvíce lidí, prostě šerujte. A pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak vám prosím dejte, protože to mi motivuje k tomu, aby bylo všechno lepší, aby byly častější. A pro více informací, abyste měli přehled o aktuálním dění, na mém YouTube kanále se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. A odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. Tak, to bude z prvního videa asi tak všechno a dneska se ještě uvidíme, takže čau.